Ajky, v tomto videu si ukážeme, jak tvoříme naši úplně nejnovější novinku. A tím jsou Mystery Tombola. Je to vlastně na způsob v podstatě trošku jako krystalových kuliček, jako nás znáte Mystery kuliček, ale vypadají průhledně a nebudete tam mít jenom, no možná tam můžete mít jenom jeden produkt, ale ty produkty budou luxusnější, třeba různý větší vyřezávané tvary, obelisky, no třeba taková krásná kočička. No a já vám tady ukážu, jak to vlastně bude probíhat, abyste to pochopili a ukážeme si třeba i co můžete dostat v těch konkrétních kuličkách. Tak jdeme na to. Prvně tady takhle připravujeme taky pytlíčky, ty se takhle nadepíšou a v tom vlastně budete mít hotový ty sady a v těch kuličkách právě vždycky budou třeba lísteček a tam bude číslo 1, číslo 2 a podle toho číslo, který vytáhneme v té tombole, tak vytáhneme k tomu i příslušný pytlíček, kde bude právě nějaká ta věc nebo věci, to už pak záleží, co tam vlastně do toho dáme a tady třeba máte malou ukázku, co by tam i v tom mohlo být, takže takhle to vlastně tady zatím probíhá. No a teďko s mým úkolem je prvně asi složit tady ty kuličky dohromady a napsat vlastně čísla 1 až nějaký počet, uvidíme, kolik jich vlastně nakonec bude a vlastně v té kulici vždycky pak otevřete, vezmeme to číslo, pak vybereme ten příslušný balíček a budeme ty balíčky plnit těma produktama a ta tombola, já tomu říkám furt kulička, jsou to ty mystery tombola, by měla stát 300 korun a bylo to něco v podstatě jako i ty mystery boxy, ale dostanete tu kuličku, dostanete ten pytlíček takhle s těma věcma, anebo jo, takhle asi to bude. Takže tady v podstatě možná vidíte trošičku takový sneak peek, jaký produkty jsem zatím tady připravila, bude jich tam samozřejmě víc. A já teďko nastříhám takhle ty papírky do těch kuliček, kam pak vlastně napíšu číslo vždycky toho daného balíčku. Myslím si, že takyhle papírky asi budou stačit. No a vy pokud víte tohoto video, tak to znamená, že ta Crystallium Mystery Tombola vlastně už je na e-shopu, protože si můžete jít zakoupit. Bude teda omezený množství, protože takhle ty balíčky musí předem dopředu udělat, ale mrkněte na e-shop, měl by tam být už skladem. Jo, dáš jsou klíče. Takže já už tady mám připravený takhle čísla. A zatím jenom od 1 do 20 uvidíme, jestli pak budeme ještě přidávat. A budu se tady tohoto městečku, kam budu dávat ty průhledné kuličky. No a do toho vždycky takhle dám to číslo, takže takhle vždycky nějak jako přehnu a dám ho do té kuličky. A on to má dvě strany, takže vždycky musím k tomu najít tu druhou. No, takhle se s tím pohraju a pak vlastně takhle se to zacvakne, budou takhle kuličky, my vždycky vydáme nějakou kuličku, otevřeme a třeba zjistíme, že dostáváte balíček číslo 6. Takže je to i napsaný šedivou tuškou, aby to nějak třeba i se neprosvítalo, aby byla nějaký konkrétní sady, takže takhle pak v tomhle bude ta tombola. Tak to pak nějak dopadlo, naplnila jsem všechny kuličky těma číslama a vždycky podle toho, kolik to bylo, si zakoupíte, tolik vylosujeme těch čísel, tady jsem třeba vybrala číslo 16, jenom na ukázku na video a pak podle toho vybereme právě ten příslušný balíček a pak v tomhle videu ukážeme si i všechny balíčky, které jsme momentálně vytvořili, když jsem točila tohleto video. Takže v rychlosti jste viděli, jak jsme to vlastně připravovali. No a zatím jsme jich vytvořili pouze 20, možná pak budeme doplňovat, ale já bych vám chtěla ukázat. Asi vám ukážu tady úplně každý pitíček, který můžete dostat. Ale pointa je taková, že vy si nemůžete vybrat to číslo, takže i když tady by se vám třeba líbila osmička, tak nemůžete do poznámky napsat chci osmičku, takhle to nefunguje, zkrátka je to mystery. Takže vám to ukážu. No a mám vždycky připravené takové balíčky, takže nikdy se vám nestane, že by to byl jenom jeden produkt. Vždycky aspoň třeba minimálně dva produkty byste tam měli mít. Takže třeba to můžu ukázat takhle.
Jedni, já vás asi otočím. Tak já vás otočím, ukážu vám to. Takže začnu takhle s jedničkou. Koukajte, tady třeba náramek, přívěsek, prstýnek, ještě k tomu minerál. Tak hezký kousky, tady třeba taková trojka, tady taky prstýnek, tady tygří oko, houbička, lahvička, růženinová kulička, další přívěsek. Je třeba velký obelisk a zase takhle náhrdelník na šňůrce. Nebo takovýhle krásný měsíček. Zkrátka vždycky v každý tý tombole je něco jiného. To je třeba olej takhle vonej. Máte k tomu i popisek, abyste věděli, co to je. K tady máte takhle srdíčko třeba ze spisu nebo magnetitový přívěsek. To je zase v jiný kombinaci ten olej vonej. Je toho fakt hodně. Nebo třeba do pár z nich jsme zakomponovali naše karty a k tomu ještě nějaký přívěsek nebo něco k tomu. Tady jsou zase naše karty a k tomu je taky tady takhle vzadu přívěsek, vidíte. Zase naše karty. Nebo tady takhle máte velkou kouli z toho houbičku, srdíčko. Hvězdička, náramek a přívěsek. Rolon a krásný obelisk. Rolon, prstýnek a placička ametistová. Další věci, fakt to jsou, znamená, že úplně krásné. Tady máte třeba kočičku z jaspisu, další jaspisový přívěsek a houbička. Koukejte, to je prostě úplně krásné věci, v tom jsou, mám z toho strašně velkou radost. Myslím si, že to strašně rychle jako půjde pryč, takže pak to když tak musíme prostě doplňovat, ale zatím naskladníme plus minus 20 těch kusů, možná až tady nějaký doplníme, ale takhle jenom, abyste věděli, jak to vlastně vypadá. No a pokud koukáte na tohoto video, tak už je to na e-shopu. Věděli jste, že zhruba 70% z vás, kteří koukáte na naše videa, nás neodebíráte, takže pokud jsi to zrovna ty a nemáš u nás odběr, tak rozhodně nám dej ten odběr, ať jenom točím další videa, nás to moc potěší a zabere ti to jenom chviličku. Tak jo, to byla menší suvka, pokračujeme ve videu. Tohle je vlastně i taková obměna, nebo možná je to hodně podobný takový mix vlastně těch našich mystery kuliček, mystery boxů a ty nabíračky, která už není na e-shopu. Takže pokud jste měli rádi ty mystery produkty, tak to asi myslím, že je úplně skvělý pro vás. Jak jsem říkala, nemůžete si vybrat to konkrétní číslo, to by pak nebylo mystery, ale pokud máte rádi mystery, takovýhle ty balíčky, tak si myslím, že to je fakt super pro vás. No a moc se těším, co tam budeme přidávat dále, myslím, že to vypadá fakt moc hezky. Nemyslím si, že to někde v Česku tady dělá takovýhle prostě tomboly. My celkově máme strašně hodně těch mystery produktů, které se vám líbí. Takže doufám, že se vám bude být i toho, tak nám určitě do komentáře napište, jak se vám to líbí, jestli se vám to vůbec líbí. No a pokud máte v plánu sebe, tak asi si pospěšte, protože tady ty mystery produkty se strašně rychle vyprodávají. Zatím jich máme jenom 20. Když koukáte na tohle video, tak nevím, kolik jich je, ale když tohle mi připravujeme, tak jich je zatím jenom takhle kolem 20, takže určitě si pospěšte. Takže tohle video bylo takový. Tohle video bylo takový kratší, doufám, se vám líbilo, ale chtěla jsem vám takhle nějak jako se o tom rozpovědět, tak to vypadá, protože většinou na TikToku jsou videa do minuty na Instagramu a na YouTubeku jako shorts a nestihla bych vám úplně všechno říct, takže doufám, se vám to líbilo. Do komentářů napište slovo tombola, ať vím, že jste dokoukal až do konce, no a doufám, že se vám to bude líbit a uvidíme se zase u dalšího videa. Tak se mějte krásně, budu se na vás těšit na e-shopu a u dalšího videa. Tak pa, pa.